85, вот 30 лет после этого дом делам рэп. Скрача грант, миксер DST. Тула бит, буду в сносте. Фьючер шаг, G-game и чак. Пот на паркет, трэп идет шлак. Hey, бейс, атак, як я нам хцеш. Днеска вечер, ніц не жеш. Rocket, rocket, Александра ракета. Ракую, як ракета, když сам на паркету. Rocket, rocket, Александра ракета. Ракую, як ракета, když сам на паркету. Herbie Hancock, Electro Sound, Old School Tape, Underground Flow, Skills, Knowledge, Zvuk, Show, Světla, Mike, Club. Byly tu tisíce MCs přede mnou a každý přispěl troškou svou. Bylo tu milion muzikantů předtím a já je pořád cením, nic se nezmění. Umění je stejný, nebo subjektivní vyjádření, subjektivní cítění. Chápeme se, kdo necení umění, je u mě prase. Jazz, funk, soul, R&B, electro, rap, dance, D&B. Dělám cokoliv, co mě baví. Rocket jako v 83. Yeah! Rocket jako v 83. Yeah! Rocket, rocket Alexandra. Raketa, rakuju jak raketa, když jsem na parketu. Rocket, rocket, Alexandra, raketa, rakuju jak raketa, když jsem na parketu. Rocket, rocket, Alexandra, raketa, rakuju jak raketa, když jsem na parketu. Rocket, rocket, Alexandra, raketa, rakuju jak raketa, když jsem na parketu. Mikem v ruce, s rychlým pulzem, rap pulzuje, míří na parket, otevři čakry, pusto tam, funky bass, electro drums, a nejsi sám, magoru je dost, dnešní noc, má tu moc, vem holku do klubu a bav se, nebo nějakou zbav, hraj si, a bejt MC je samozřejmě dřina, když to vypadá lehce, tak je to výhra, pohodí tě to, jak černá díra, whack MCs, smelí jak síra, a chce to sílu a půli, ukázat lidem, kdo tady válí, mý bar s dlouhou bej. Vedle mě vypadá tvůj oblíbený MC hloupý.